Jsme specialisté a já sám čekám, co přijde teď. Sami uvidíme. Vjezd do pekla. A já už slyším pořádný stroj. Harley Davidson. Ten už jsme tady jednou měli dneska. Nicméně Jarda Janovský. Volaný časopisem Vogue. Tenhle ten střelec, vynikající konstruktér, 4 roky trávil na téhle motorce, protože ho přestali bavit normální motorky a řekl, že si udělám něco speciálního. Stejně tak jako všichni speciálové a postavil tuhle zběsilost. 265 kg to má. Hrozná prasárna. Tenhle ten týpek jezdí zhruba 20 let. 20 let tenhle týpek jezdí stuntriding. Je to opravdu promotér tohoto sportu, pionýr. A bývalý motokrosař, endurář. No a když si jezdil na CBR, 6 kg, ale vlastně přesedlal na tuhle americkou legendární značku, která je mimochodem i partnerem dnešní akce. Tohle je Jarda Janovský. Pořádně mu zařvěte na tohle zběsile, na tohle zběsile stroji. Ještě jedna, že to nebude, to bez mě strašně.